Městská policie Hradec Králové, prosím. Dobrý den, nechci moc dlouho blokovat vaši linku, jenom bych vám chtěla poděkovat v pondělí, asi kolem 9:30. Vaši kolegové pomáhali snášet mýho tatínka se záchrannou službou z paneláku dolů. A tatínek po transportu do nemocnice padl bez vědomí. Má selhávání ledvin, ale pan doktor včera říkal, že díky tomuhle zásahu, když ten jeho snesli, i když máme výtah, ale špatný, tak to vypadá, že to přežije. I když v tu chvíli tady to vypadalo, byl komunikativní přivědomí, že to není život ohrožující stav, ale byl, protože asi půl hodiny potom upadl do bezvědomí a byl v kritickém stavu. Takže vám děkuji za to, že jste přijeli a že jste pomohli záchranářovi ho snít dolů. Jo, dobře, vyřídím. Děkuji, no, na shánou.